Dobře, dejte tam, že se pro naše usnesení, že se umožňuje sdělovacím prostředkům provést zvukový obrazový záznam vyhlášení rozsudku, vyhlášení. Takže se tam, pane kolego, postavte. Takže dnešního dne, tedy 20. na co si dneska vyhradil soud vynesení rozsudku, bylo to proto, že ještě jednou jsem prostudoval celý spis od stránky za stránkou, protože je faktem, že se nejedná o žádnou bagatelizaci, jedná se o vězdy na jedné straně, jste ohrožen poměrně vysokou trestní sazbou, na druhé straně je tam smrt člověka, takže ten spis jsem měl, několikrát jsem ho ještě prošel, vyhodnocoval jsem každou stránku, každý důkaz, aby bylo, a pak v senátě jsme se tedy potom radili o rozhodnutí, jakým způsobem tedy rozhodnout. Takže dnešního dne proto už se žádné dokazování konat nebudem. Dnešního dne tedy přistupujeme k vyhlášení rozsudku, po kterém pochopitelně budete mít právo využít případných opravných prostředků. Jak jste slyšel, pan doktor Štípek měl nějaký problém, ale na tom dneska už vůbec nezáleží, protože říkám, ani státní zástupce, ani pan obhájce nemá už možnost do toho nějak zasáhnout, má možnost ještě poradit vám pouze ve vztahu o případným nějakým opravným prostředku, pokud tedy vůbec nějaké budou s ohledem třeba na vynesený rozsudek, takže pak uvidíte. Takže nyní přistupujeme už jenom k tomu samotnému vyhlášení rozsudku. Prosím, postavte všichni. Takže, pane Koždoň i všichni přítomní, poslyšte tedy, že se vyhlašuje rozsudek okresního soudu v Karviné, pobočky v Avizově, který se vyhlašuje jménem republiky. Pane Koždoň, uznal vás soud vinným, tak, jak zněla v podstatě skutková věta, kterou trošičku pozměnil, a vinný jste takto, že jste dne 4.2.14.31 hodin v místě svého trvalého bydliště Horní Suché, okres Karvina, na ulici Ulečky, prodal za částku 200 korun Břetislavu Novákovi a Janě Ryžové plastovou láhev o objemu 2 litru opatřenou etiketou Kofola štírou tekutinou, kterou vydával za alkoholický nápoj typu broskva vodka, ačkoliv věděl, že tuto tekutinu krev vydával za alkoholický nápoj, vyrobil z biolihu užívaného na topení pro biokrbe, který zakoupil ve dne 21.13. a od firmy Aspekt, dále pak 5.1.14. od další firmy Profenergiem. A to vše zvědomí, že tento produkt je nepoživatelný, což bylo deklarováno samotnými prodejci. A tato tekutina, kterou vyrobil, obsahovala izopranol, který je znám jako propanol, jako 2-propanol, sloužící k desinfekci a denaturaci, což toto jednání je v rozporu s obecně závaznými předpisy. Přesto opakovaně vyrobenou tekutinu jako broskovou vodku s příměsí toxické látky izopranolu, pomlčka 2-propanol, to je jiný název toho, kterou následně v odpolední hodině společně s dalšími dvěma osobami Jana Ryžová konzumovala a v důsledku toho utrpěla kombinovanou otravu etylalkoholem a izopranolem, na již následky téhož dne v místě trvalého bydliště zemřela, se tedy odsuzujete. Podle paragrafu 156 odstavec 3 trestního zákoníku za použití paragrafu 43 odstavec 2 trestního zákoníku k souhrnnému trestu odnětí svobody v trvání 6 roků a 6 měsíců nepodmíněně, pro jehož výkon se zařazujete v souladu s paragrafem 56 2c trestního zákoníku do věznice s ostrahou. Že proti rozsudku, který se nyní vyhlásil, si pochopitelně máte právo podat odvolání, buďte tady hned, nebo si můžete podat po té, co bude vám doručen psaný rozsudek, tedy tu písemnou formou, anebo se vzdáváte práva odvolání i za osoby zákona oprávněné. To se pochopitelně stejné odvolací se týká i pana státního zastupce. O tom se můžete pochopit. To je dneska jedna funkce pana Vajce.
Prosím. Já si nechávám tu lhutu. Necháváte si tu lhutu. Dobře, děkuji.